Hezké páteční dopoledne, od mikrofonu Radiožurnál Sport vám přeje Katka Neumannová. Zimní lyžařská sezóna světových pohárů se už rozběhla v rakouském Zeldnu, další závody budou pokračovat koncem listopadu. Mým dnešním hostem je lyžař, který na bílých svazích bojuje už pěkných pár let. Zažil jak chutná umístění v první světové desíce, ale i mnoho zranění. Krištof Krýzl, mezi lyžaři zvaný Kitan, je hostem Radiožurnál Sport. Krištofe, ahoj. Ahoj, díky za pozvání. Prosím tě, Krištofe, já o tobě vždycky slyším jako o Kitanovi. Kde tahle přezdívka vznikla? Jo, tak já si myslím, že nebo určitě to má původ jako rodiče, babička, nějak, nevím přesně tu jako historii nebo to, ale mám pocit, že to mělo něco dočinění jako s tím, že jsem vlastně měl trošku problém jako s vyslovením toho mýho jména. Když jsem byl malý, jak jsem šišlal, a já jsem pak chodil na nějakou logopedii a neuměl jsem prostě správně vyslovovat takový to R a tohle to mě učili docela dlouho, tak my asi chtěli nějak to jako trošku zjednodušit, tak se snažili dělat nějaký prostě toho Krištofa trošku jako zlehčit nějak nebo zjednodušit a nějak se to takhle jako ujalo. No. Máš za sebou letos první start světového poháru na Zeldnu. Odkud jsi k nám dnes přijel? Myslím, z jakých hor? A kam vlastně pojedeš dál? Protože samozřejmě vy musíte být na sněhu skoro každý den, tak kam teď pojedeš? No tak já jsem vlastně po Zeldnu ještě přijel do Pitztalu, do rakouského střediska, kde jsme měli možnost trénovat klouzavky, trošku jako ty rychlostní disciplíny, super dobrý slalom sjezd, tak jsem to chtěl využít, protože tam byla vlastně část týmu a vlastně s tím Zeldnem i jako s tím, co tomu Zeldnu předcházelo, tak ten program byl docela náročný, takže teďka vlastně nějakým způsobem jako odpočívám a zase nabírám kondičku, protože vlastně ten Zeldn je takovej, trošičku se jako vymyká tomu zbytku té sezóny, že je opravdu hodně předsunutý, takže vlastně já mám další svěťák až v podstatě za měsíc, takže teďka je to o tom zase znova tak jako trošku restartovat ty síly a nějak vlastně i se trošku poučit z toho závodu, protože mi úplně nevyšel, takže se zaměříme na trénink a vlastně příští týden poletím do Švédska. A jaký byl letos sníh na ledovcích? Jaké byly podmínky? Podmínky byly podle mě jako perfektní, no, protože bylo relativně, vlastně ta zima minulá byla, bych řekl, docela bohatá na sníh a na podmínky jako šílený, že vlastně zrovna vyjde takováhle zima, když je jako krize covidová a v podstatě lidi to nemohli využít. Nám teda tu sezonu nějak jako umožnili vlastně absolvovat, takže my jsme jako trénovali, aby jsme tam prostě na těch střediscích úplně sami a ty podmínky byly skvělý a vlastně trošku na to, nebo hodně na to navázalo i to léto, že prostě na těch ledovcích bylo poměrně hodně sněhu a vyšlo skvěle počasí, takže vlastně ty podmínky letos byly i přes léto vlastně jako super. A jak dlouho ty si můžeš dovolit strávit čas doma bez sněhu, bez lyžování, právě v době, kdy už se blíží lyžařská sezóna? Tak tohle je individuální, no, já samozřejmě ta intenzita těch lyžařských dní by se při tou sezónou měla nějakým způsobem stupňovat, ale já třeba teďka si dávám nějakých 10 dní bez lyží, protože ale to je v podstatě takový jako poslední blok, kdy trošičku člověk může i vlastně udělat jako kondičku a tyhle ty věci předtím, než se to opravdu jako naplno rozeběhne a tam už pak na tohle jako vůbec prostor není. No. Takže já teďka spíš se snažím trošku, jako říkám, tu kondičku nahnat a ještě nějaký jako čas strávit doma, ale pak už to bude jako non-stop v podstatě. No. Takže posilovna, běhání, kolo, takovéhle aktivity jsou tvým denním chlebem, pokud nejsi na sněhu. Určitě, no. Tak klasika, prostě kondiční příprava, ale samozřejmě hodně rehabilitace a regenerace a tady těchto z těch věcí, no, to k tomu patří. Krištofu, jsme na prahu olympijské sezóny. Pravděpodobně to bude tvá poslední olympiáda, tak jestli můžu odhadnout. Kam směřuje tvé uvažování ohledně startu v Pekingu? Tak v první řadě se tam nominovat a je to... A to se bude rozhodovat kdy? To se bude rozhodovat tak vlastně někdy do konce ledna, tuším, že to je. Jako momentálně my máme dvě místa. Já si jakoby držím tu pozici, ale je to jako takový otevřený boj, takže samozřejmě stát se může cokoliv.
A olympiáda je to takový asi vyvrcholení nějakého jako mýho snažení vlastně po tom mým takovým jako smolným zranění vlastně před tou minulou olympiádou v Koreji, kdy tady tam předtím na závodě světového poháru v Německu vlastně jsem si totálně zpřetrhal koleno. Pak jsem trošku jako samozřejmě uvažoval jako co dál, jestli vůbec se vracet a to, a pak nějak jsem se jako rozhodl, že to zkusím a tohle by mělo být takový jako takový vyústění, no, to snažení. Je to tak, že český závodník, myslím, v mužské kategorii můžou na každý závod být pravděpodobně dva na startu? Záleží, vlastně ta základní kvota je jeden, jo, a ten jeden má možnost vlastně vyjet místo pro toho dalšího závodníka a pak zase ten následující, ten další závodník má možnost vyjet další místo. My vlastně v takový tý docela úspěšný éře, když jsme vlastně závodili já, Filip Tribal, Ondra Bank, Martin Vráblík, tak jsme měli třeba 4 místa ve světovém poháru, ale teďka bohužel v podstatě nevím, jestli kromě kombinace, ale mám pocit, že ve všech vlastně jiných těch disciplínách máme jenom jedno místo. Kdo bude tvůj největší soupeř české reprezentace? Český jako soupeř, no tak... Co se nominace týká? Co se nominace? Asi vypadá to, že vlastně tím jako super umístěním vlastně z loňského roku na mistrovství světa Jan Zabistřan z té kombinace, takže to má asi jistý to místo, takže my vlastně budeme bojovat s Ondrou Berntem o tu druhou pozici, ale samozřejmě jako oba doufáme, nebo všichni, že tam může dojít ještě k nějakému jako změně těch míst a nějaký, jako, nějaký jiný státy třeba odřeknou místo, nebo prostě ještě tam je možnost pro zvýšení té kvóty, takže my samozřejmě doufáme, že se tam dostaneme všichni. Peking je, co se týká alpského lyžování, relativně exotická destinace. Co o tratích, na kterých se bude závodit, víte? No tak konkrétně z toho střediska, kde se tak olympiáda bude konat, nebo myslím pro nás ty alpský sezdaře, tak to úplně, tam jsem vlastně nebyl, takže nevím moc, jak to tam vypadá jako konkrétně, ale hodně se mluví vlastně o sjezdový trati, že je poměrně jako náročná, že splňuje takový ty kritéria, myslím i jako fanouškovský, že tam budou jako zajímavý pasáže, velký skoky a v tomhle by to asi mělo být jako pro, takový jako dobře sledovatelný v televizi. A co jako já mám zkušenost konkrétně s Čínou, protože já jsem tam dvakrát byl, teda na jiných střediscích, tak jakoby ty klimatické podmínky jsou jiný. No. Je tam jiný sníh. Je tam jiný sníh. Tak a to vysvětli, já to vím, ale spousta posluchačů, když se řekne, že je jiný sníh v Číně než u nás, tak si pod tím úplně nedokáže představit, co to znamená. Prostě není tam... Je suší asi. Je suší, není tam tolik, v podstatě tam, kde jsem byl já, tak nebyl víceméně skoro žádný přírodní sníh. Nebo jako padal tam hodně jako zřídka, nebo údajně se tam jako, to sněžení tam prostě není tak častý, jak v Evropě, a proto oni tam mají vlastně, co tuším 50 metrů, takový jako sněžný dělá, ale můžou se tam zase jako spolehnout prostě na velkou zimu. Takže pro ně jako nastříkat ten kopec tím umělým sněhem v podstatě není problém, když mají teda samozřejmě zdroj vody. A takže už jenom jakoby mírou toho umělého sněhu, tím vlastně zasněžováním je trošičku jako jiná ta konstituce toho sněhu proti jako Evropě ta zima je jako ohromná. No, takže ten čeká sníh se právě velká zima, to jsem chtěla říct. A je to ale pro vás dobré v tom, že vlastně trať většinou pak drží kompaktní i pro závodníka s vyšším startovním číslem, že když je prostě sníh takhle za těchto podmínek chladných vyroben, tak většinou nepodléhá zkáze, kdy vlastně po trati projede už hodně závodníků. Určitě no, když se jako podaří, když je to jako takový konstantnější a nějak to jako nekolísá, je to pořád pod tou nulou, tak oni jsou jako schopní vlastně nám to super, tomu se říká jako injektovat tu pistu, že prostě na to je taková, jsou různý způsoby, taková jako moderní technologie, že vlastně se tam nějakým způsobem vpravuje voda do toho sněhu a ono to pak zamrzne. No, takže je to taková jako ledová hora pak a samozřejmě
samozřejmě, čím je to, jsou konstantnější ty podmínky, čím je větší zima, tím je jednodušší pro ty organizátory nebo tu technickou četu to jako vlastně připravit tu trať. No. K jakým tratím, lépe řečeno, k jakým disciplínám vzhlížíš směrem k olympiádě? Tak já vzhlížím hlavně k těm technickým, což je slalom, obří slalom, to jsem absolvoval i loni na mistrovství světa. To je tyhle dvě disciplíny, ale s tím, že jsem se víceméně rozhodl, že asi pojedu i kombinaci na mistrovství světa, na olympiádě teďka. Krištofe, ty jsi na tratích světového poháru už spoustu let, 15, 16? No, tak nějak, no, to bude. Co se od té doby změnilo, jak se vlastně proměnilo alpské lyžování? Jo, tak určitě ten materiál nějak v průběhu těch let se jako vyvíjí, mění. Kolik jsi za tu dobu vyměnil výrobců lyží? Jo, já myslím, že 1, 2, 3, 4. A musel jsi si hodně zvykat na nové lyže, na úplně nový třeba typ nebo změny v konstrukcích? Tak jasný, vždycky to je jako trošku skok do neznáma a do nějakého jako jiného prostředí a vůbec ten setup, jako není to jenom o lyžích, je to o lyžácích a vázání, všechno prostě rozhoduje. Ale myslím si, že to je jako těch závodníků, který se drží vlastně ty jedné značky během té své kariéry, je strašně málo, nebo v podstatě skoro nikdo. Jako je to normální, že ty lidi takhle jako trošku jako přeskakují v rámci těch značek a někdy to pomůže, někdy to nepomůže, ale je to i takový jako taková možnost trošku třeba kolikrát jako nastartovat tu kariéru nebo nějaký jako nový impuls do toho všeho jako dát. No. Necháváš si lyže z úspěšných závodů doma třeba už v garáži někde na památku? Ty jo, to nedělám, člověče, to ne. No. Já to taky nedělám. Mluvili jsme tady už krátce o přípravě tratí. Ono to v televizi většinou není úplně vidět, ale mnohdy jsou tratě prostě čistý led. Jak se vlastně připravují a jak velké rozdíly jsou třeba mezi různými středisky právě v tom, jak mají tratě připravené? No tak jsou v podstatě ten jako obecný takový ten základ toho, jak by ta sjezdovka nebo ten sníh měl být jako nějakým způsobem nachystaný na ten závod toho světového poháru, je víceméně stejný. Jo. Ale jsou určitý technologie, které se trošičku jako liší a je pravda, že jako nějaký střediska si jako mají nějakého jako svýho vyloženě člověka, který tam tráví jako spoustu času, má to jako fakt vychytaný a trošičku tam do toho dává jako nějaký svoje know-how a vlastně jako chce předčít tu konkurenci nebo ty jiný jako nějaký závody v rámci toho světového poháru, že prostě on nachystá tu trať úplně jako nejlíp vlastně jak to jde, jo. Takže trošičku tam nějaký nuance tam jsou, ale víceméně ten led a to, o co jako se všichni snaží, to jako to stejný, no, vždycky tam prostě nahnat co nejvíc vody, to jde a snad jako modlit se, aby prostě bylo pod nulou a pak to zamrzne a člověk se na tom skoro ani neudrží pak. A kde to umějí nejlépe? Máš nějaké středisko, kam opravdu jezdíš rád, protože víš, že bude trať skoro určitě skvěle připravená? Mluví se hodně o vlastně Altabadi, kde ale trošku tam tomu nahrávají ty podmínky, že vlastně ta sjezdovka je taková zastrčená jako ve stínu, je to bývá tam trošičku jako větší zima než všude jinde. A Adelboden asi je takový vyhlášený, no, tomhle. Krištofe, tvůj dosavadní vrchol kariéry je spojen asi se střediskem Val d'Isère a rokem 2007, kdy jsi tam byl 8. ve slalomu, 11. v superkombinaci a pak 9. v superkombinaci o rok později v roce 2008. Bylo tohleto vlastně vrcholné období tvé kariéry a proč zrovna se to spojilo s Val d'Isère? No, proč se to spojilo s Val d'Isère, to úplně nevím. Asi prostě mi to tam nějak jako sedlo v té době. Je to hodně jako těžká sjezdovka, tam hodně výpadků. Vím, že na mistrovství světa tam byl naprosto extrémní jako led. A výpadků, jakože hodně závodníků vypadlo? Jo, jo, jo. Ale to je takový jako asi normální relativně, no. Ale prostě, že to byl opravdu jako, že to je těžký kopec, jo. A ne každý se s tím nějak jako umí srovnat. A mě zrovna v té době asi nějak jako
samozřejmě byl jsem takovým jako hypeu a dařilo se mi, moc jsem na tě nepřemýšlel. A i materiál fungoval, takže jako to mistrovství světa bylo úžasný. Ale jako vrchol mý kariéry to asi nevidím, protože z nějakého jako takového jako ty výkonnosti konstantní během nějaký té sezóny a to, tak si myslím, že jsem tam měl jako lepší roky. A to bylo kdy? Já tuším, že to byl nějaký třeba 2013, 12, 14. Měl jsem tam jednu sezónu, kdy jsem v podstatě bodoval v každém závodě ve světovém poháru ve slalomu. Tam jsem měl tu výkonnost takovou jako takovou stabilní, řekl bych, na té úrovni té uší, nebo prostě tak to, že prostě člověk víceméně boduje v každém závodě se tom poháru, tak jako potvrzuje opravdu jakou tu extra třídu. A jediný, co mi tam jako nevyšlo, to nějaký takový ten jako ústřel vyloženě, jo? Jako, že nějaký top 10, top 5, ale vím, že jsem prostě měl reálně na to opravdu bodovat v každém závodě a nějak se jako poprat s tou takovou tou jako špičkou světovou. A změnilo se v tvém tréninku něco od té doby, když jsi vlastně vyzkoušel, že v tu dobu to fungovalo, byl jsi vlastně v širší světové špičce, teď to už tak jednoduché není. Je to věkem, nebo je to tím, že se změnilo třeba něco v podmínkách, nebo za to můžou tvá zranění? Já jsem jako do velké míry za to určitě můžou mít zranění, že vlastně vždycky, když mě ta forma jako šla nahoru, nějak jako strmě a člověk se tam jako trošičku se mu podařilo uhnízdit, protože u nás je to hodně o prostě startovních číslech a o tom výjíždění si a získávání si vlastně nějaký tý pozice v rámci toho startovního pole, kdy člověk jako může opravdu hodně jako dobře využívat to postavení v tom žebříčku. A je to pro ně strašně výhodný, když prostě startuje v tom závodě s tím lepším startovním číslem. A vlastně pokaždý, kdy jsem byl v takovém tom, jako že to jako hrozně jako šlo a vlastně se to zdálo jako jednoduchý a ten posun tam měl být jako logicky přijít a nějak to jako posouvat tady tuhle jako výkonnost i v rámci té špičky, tak prostě vždycky mě něco zabrzdilo. No. A jak to bylo s trenéry? Ty jsi jich vystřídal během kariéry také několik. Šahl si dokonce i k trenérům ze zahraničí. S kým se ti trénovalo nejlíp? Tak nejlíp, to je těžko říct. Jako, měli jsme dlouholetou spolupráci vlastně s Petrem Lajkebem z Brna. Myslím si, že to byla velmi úspěšná jako spolupráce, ale prostě byli jsme spolu jako hodně let a pak tam došlo samozřejmě i vinou nějakých jako zranění a prostě ne pořád samozřejmě se může jako dařit. Já takových těch krizí a i těch úspěchů jsem měl jako v rámci té kariéry opravdu spoustu, tak vlastně tady v tomhle případě jsem na to zareagoval tak, že jsem vlastně šel, to byl takový jako velký neznámý krok prostě do v podstatě do takového jako privátního týmu do Itálie k italskému trenérovi, kde vlastně jsem s ním spolupracoval 4 roky a vlastně se mi zase podařilo nějak jakoby restartovat tu výkonnost, tu kariéru a vlastně dosahoval jsem tam jako krásných úspěchů, ale pak zase přišlo zranění a zase jako nějakým jako to chtělo prostě nějakou změnu a teďka vlastně třetí rok spolupracuju s Miroslavem Kolářem, kdy si myslím, že se nám daří jako opravdu dobře pracovat jako v tréninku a to, na čem chcem a že ta výkonnost vlastně nějakým způsobem jako stoupá a už loni tam byly takové jako náznaky prostě, kdy jsem cítil, že jezdím fakt jako rychle, ale bohužel se mi to ještě nepodařilo úplně jako potvrdit třeba v rámci toho světového poháru, no, což je takový jako cíl samozřejmě, ale... Konzultuješ svá rozhodnutí tréninky i s tátou, protože on působil v lyžování dlouhé roky, lyžování rozumí, určitě měl na tvou kariéru velký vliv? Hele, jako určitě se o tom bavíme. Táta už jakoby není jako vyloženě se mnou pořád na těch horách a nebo v podstatě skoro vůbec. Už jako se na tomhle úplně nepodílí, takže pro něj jako těžší do toho jako promlouvat a vnímat to prostě komplexně nějak. No. Ty máš za sebou zranění kolene, kotníku, zad. Co z toho bylo nejhorší z pohledu lyžařské kariéry? Tak z pohledu lyžařské kariéry asi ty kotníky, no, protože ty jsem měl vlastně víckrát. Myslím, že jsem měl
třikrát vlastně pravej kotník, jednou levej a po každý to jako bylo minimálně prostě na půl sezóny nějaká jako stopka nebo třeba během toho přípravního období třeba nějaký 3-4 měsíce, no. A tam byly těžký ty návraty, kdy člověk, že se mi párkrát stalo, nebo hlavně z začátku vlastně jsem měl problém s tím jedním kotníkem, kdy jsme to trošku jako uspěchali a vlastně ta celá sezona je podle toho vypadala, že v podstatě to tu jako můžu úplně jako škrtnout. A takový jako nejdramatičtější asi bylo zranění zad. To bylo v hale, kdy jsi vlastně spadl někam úplně mimo kopec, jestli jsem to dobře nastudovala. No, to bylo takový jako bizarní v tom smyslu, že už jenom to, že se mi to stalo jako v Jizerský hale, je takový zvláštní, že lidi to moc jako nechápou, co tam vůbec jako děláme, ale docela tady v tom přípravném období, nebo jako v létě se tam jezdí, protože to je prostě takový mrazák, lednička, kde ale zase jak je ta zima, tak prostě nějaká část té sjezdovky se prolije nebo taky připraví tak, aby to bylo jako totální led a tam je to opravdu jako totální, tak na tom by se jako dalo bruslit. A takže se tam dají docela dobře testovat jako lyže, materiál. No a tady to vlastně bylo jako vedle u rampy, kdy jsme jezdili jako podél ní a byla tam jako vyhloubená ta jáma vlastně po pravý straně a bylo to tam jako byla síť, která měla zabránit tomu, aby tam člověk jako spadnul. Jo, a já jsem udělal nějakou jako chybu v tom slalomu, teď jsem vlítnul do té sítě a ta síť tam byla hrozně jako špatně jako nějak jako nachystaná. Proletěl si skrz ní. Já jsem proletěl a spadnul jsem vlastně přímo do té díry. No, a tam jsem si zlomil obratel, pak mě převezli vrtulníkem do Hamburku, tam mě zoperovali a měl jsem teda jako velký štěstí, že to nemělo nějaký jako větší následky, ale měl jsem tam pak vlastně šrouby, nějaký jako destičky a rok jsem s tím absolvoval olympiádu ve Vancouveru. No a po roce mi to vyndali tady tyhle ty instrumenty, ale tam nějak jako nějaký jako co se tam ta rehabilitace a všechny tyhle ty věci jako se dala docela dobře jako předvídat a zaplať pánbu jako nemám nějaký větší následky, takže to bylo dobrý, ale... A myslel jsi někdy, že už se třeba nevrátíš, že už vlastně si neměl sílu se znova vracet po zranění, které bylo po několikáté v pořadí? Trošku jsem to samozřejmě asi, co se tohodle týče, takovýho jako tý demotivace nějaký a to, tak to asi nejhorší pocit byl vlastně, když jsem si docela ošklivě jako poranil koleno před olympiádou teďka v Koreji, vlastně v té minulé olympiády těsně vlastně před začátkem a tam i to zranění bylo, že jsem si to koleno vlastně totálně jako vazy, meniskus, všechno možný, no, takže tam to bylo takový, jako kdy člověk jako neví samozřejmě, jak se mu to zahojí, za jak dlouho a jestli vůbec bude schopný jako lyžovat. No. Popiš mi ten pocit, když na bílém svahu, na sjezdovce prostě padáš, už víš, že prostě letíš, může v tu chvíli závodník udělat něco, aby zmírnil následky pádu, případně kontrolovat to, kam letí, protože většinou padáte do těch ochranných sítí. Já to vnímám tak, že jo, že se tomu dá trošičku samozřejmě pomoct, ale to jsou tak podvědomí reakce, které ale se dají nějakým způsobem natrénovat třeba na gymnastice, jo, a v nějakých takových jako v tom, jak člověk vnímá ten prostor i z hůru nohama a to, takže já vlastně vždycky, když jsem měl tady tyhle ty pády nějaký i větší třeba ve sjezdu, kdy člověk opravdu tam hází jako kotouly, salta a vlítne tam prostě do těch sítí, tak že já vlastně jsem měl otevřený oči a trošičku jako jsem se snažil nějakým způsobem reagovat. Nevím, do jaký míry mi to třeba pomohlo jako zamezit nějakému většímu zranění nebo ne, ale myslím si, že jsou určitý nějaký jako podprahový nějaký jako reakce, který člověk může udělat, když třeba se na to i nachystá nějakou takovouhle jako gymnastickou třeba průpravou nebo... Co ty airbagy? Já jsem slyšela nebo viděla, že už někteří závodníci jezdí snad s airbagama, které vystřelí, pokud padnou. Pomáhá to?
Já to nemám, vlastně neměl jsem ani možnost to vyzkoušet, ale vzhledem k tomu, jak je to už takový jako běžnější a opravdu, že ty sjezdaři na to trošku jako spolíhají, tak si myslím, že ta technologie i celkově jde tak jako dopředu, že věřím tomu, že jsou jako z nějaký situace, kdy to jako může pomoct. Krištofe, já jsem se o tobě i dočetla, i doslechla, že máš jednu takovou jako vlastnost, která ti občas může dělat problém, že jsi trošku zapomnětlivý, že jsi snad párkrát v životě dorazil na start závodu bez startu čísla a dokonce, že si někde zapomněli, že je to pravda. Je to pravda. Třeba teďka na ten první závod to na sebe plácnu, tak jsem přijel v podstatě nahoru kabinku a zjistil jsem, že nemám hůlky. Takže to... Ty jsou dost potřeba. Jsou dost potřeba, ne? A jak takové situace řešíte? Tak řeší se to nějakou improvizací, je to jako já někdy jako s tou hlavou, je to takový zvláštní u mě, jako já s tím ne, že bych s tím jako bojoval vyloženě, ale někdy prostě jsem v nějakém takovém jako psychickém rozpoložení, kdy samozřejmě jako funguje úplně perfektně a nějak ten závod jako plyne a jsem v takovém tom, v té zóně a prostě tak mi to jako kolísá, takže i v průběhu té sezóny trošičku to jako musím usměrňovat. Teďka ten Seldon pro mě byl zase nějaká trošku jako facka, kdy jsem si myslel, že jsem jako nějak nachystaný, ale jako myslím po té mentální stránce, ale v podstatě to bylo asi úplně jinak a úplně špatně všechno. A tohle třeba s sebou nese i nějaký tady taková ta lehce jako nesoustředěnost na nějaký věci, které člověk by si samozřejmě měl jako pohlídat. A je to zvláštní, jako lidi se mě ptají, nebo že třeba, když už je ti kolik ti je, víš co, to by si měl jako pohlídat, mně přijde, že jsem v podstatě, že to jako je neměný tohle. A máš s tím problém i v běžném životě? Asi neřekl bych nějaký jako zásadní, ale asi normální, nevím. Jako. Máš před sebou olympijskou sezónu, nicméně bavili jsme se tady o tom, přece jenom kariéra se spíš blíží k tomu závěru. Kam přemýšlíš dál, co bys si chtěl dělat potom, až doližuješ, až přestaneš cestovat po světě, po svěťákách? No, to je otázka na tělo. Tak... Těch možností je víc. Já tam jakoby něco mám v hlavě. Myslím si, že ale takhle vlastně jako řekněme teoreticky, kdybych jako skončil po téhle sezóně, tak si myslím, že bych ale relativně jako myslím si, že takový ten dojezd toho závodnického módu bych vlastně mohl využít jako ve prospěch třeba někoho jiného. Dávat tam nějaký jako ty rady, kdy ten člověk to vnímá jako z pozice toho závodníka, tak si myslím, že tam může jako reflektovat takový jako zajímavý asi postřehy, takže i v rámci toho sportu, ale říkám, já tohle nechávám otevřený a ještě studuju a zkouším nějaký biznisové věci, takže uvidíme. Tak já ti i za posluchače Radiožurnál Sport přeju úspěšnou sezónu, úspěšnou budoucnost a moc ti děkuji za návštěvu tady u nás a budeme se těšit, že se zase někdy uvidíme. Já děkuji za pozvání.